jsem zvědavý na oba švýcarské závodníky, jak se s touto situací poperou, protože nahoře jsou ještě tři a ten skok Morgensterna byl opravdu kvalitní a Mališ má veliký náskok. Amann může narušit norsko-rakouskou hegemonii a dělá to. Ano, výborný skok a Simon Amann dokázal, že je zkušený závodník a že opravdu také umí závodit v těchto vypjatých situacích. A také, že je pořád vysmátý. Opět jen to doskočil, už se smál na celé kolo. To je jeho image a určitě to je lepší, než kdyby byl zamračený. 96 metrů z Amanna dělá pravděpodobně vedoucího závodníka, ale víme, jak to bylo v prvním kole. Tam Amann nedostal takové známky. Počkáme na stroje známky, protože Morgensen opravdu 19,5. A měli stejně bodů. Takže no, že to bude. To bude vedení obod. Ano, obod to stačí. A Amann má medaily.